Znáváš někoho? Ne. Byla to stará fotka. Byl jsi ani ty a starý nebyl. Baka, Valdo, baka! To je pro mě. Tak na svobodu. A vy jste taky sám. Ano, mám kocoura. Poslali mě sem. My tady máme teď trošku jiný starosti. Jestli mi rozumíte. Nevím, co mám dělat. Spí? Jak kdy? Právě docela v cajku, Alois. Ta mašina má vepředu takový jako velký Prsa. Sara pes. Lisíčku, co tady děláš? Žália nacistická. Že je to příkaz srovnatný s pánem Bohem Vachku. Stůjte, Heidle! My se vždycky uměli zeptat. Haleluja.